Tlačítko, vole. Ne, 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 to by tě mohlo hlavu. Teď můžeš. Já nemůžu najít, ale fakt. Na druhé straně. Taky šedivý. No. A poslední zas, ne. Pan Růže. Pan Růže. Ta Oh, I would love to sing that. Nine crimes? I wanted to sing Rootless Tree, but they don't know the chorus. That's like the movie 7? Fuck you. Yeah. It sounds really nice on the camera. Did you have the recording? Oh, it's I might have heard it, but no, I can give it to you. It's nice album actually. Like every song is good. Take me out. Take me. Tak můžeš, no? Ne, já to nevím, ale jenom jak to zní. Ale to bych musel, to fakt někdy pustím, jako to, to je pust, to fakt. Jako ty, to může pustit. Možná, když budu data. Ale to už z videa, to bych chtěl nějaký ten voláš. Jak ty máš nějaký ten voláš?
Nicméně ne. Je to úplně vymaštěný. Ale jakoby... Spotify, to je. Ale kde mám mobil? Nebo kde jsi to? Ne, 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 já jsem se jenom pustil z něj data, ale... Kolik je tam položil, ale... Hele, tady jako, koukej. Ne, spalíme to nějak? Hm, musí jo. No, ale fakt mám si někam položil. Jo? To je chuj ten člověk. To je všechno mě bude. Pardon, pardon, pardon. Nevyvětráme? Ty jsi tam pravda song called? Nine Crimes. Nine Crimes. Damian Rejže se vede. Jestli se mu říká Rejžák. Sorry. No. Ještě, tam bylo ještě jedno neotevřený pivo, že jo? Ty vole. To je škoda ho to nechat, to je jasný. Co ten gin, to jsme stresali. Ne, ty vole. Tam ještě je, jo. Tam ještě normálně je tvrdňák, ty vole. Oh. Mám tam ještě perlovou vodu. Tak jaký je plán? What's the plan? Yeah. My musíme dát nástroje na auta. To bohužel. No, yeah, but we need to we need to go with the car. It's 10 minutes from here. We have apartment and this. Is there anyone who didn't drink? Yes. He's the driver. That's the driver. That's the guy. Okay. Yeah, the brave driver. So now it's quite boring part of evening. We have to fix our instrument. Pack up. Pack up. It's heavy. And boring. Ale Henku, nechci no? Tě do toho kecat, ale asi bych bej toho začal balit ty bicí. Já už jdu na to. Dej mi klíče, já ti přinesu futra. Ne, jo, ohli to nosí, to je máže, já tady. Ohlíku máš klíče? Mám. Ne, já přinesu futra. Ale mohli byste... No, pak to vidím pioní, jo. No. A teďka byste mohli zahrát vy nám. Jo, jo, jo. Máme, který... A nebo aspoň no, zaspívá. Ne, ne, tam tu kytara. Ne, to ještě funguje, to pořád hraje kuky, hele, jo, rozumíš. Je, nové. Takže... Ale jo... Tak aspoň něco. Tak aspoň nechceme zepsit z toho bytu. Cože? Nechceme zepsit z toho bytu. Ne. Ne, to vůbec tak ne. Ne, ne, ne. Ale na kachon... Na kachon byste mohli něco zahrát. No, no, no. No. Tak my začneme přesunout. Já úplně umím hrát. My vám budeme postupně přibližovat ty nástroje. Takže přibližujeme první tady jako. To nevadí, to nevadí. My budeme zpívat, ty budete hrát. To je nějaký. Ne, to není jednoduchý. Komu to připadá složitý, tak to bacha, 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 a dnes sejmeš tu kameru nad tebou. Bacha nad tebou. No, ale tady je další instrument. Tady, prosím, můžete hrát? Tam dáš si jakoś složit? Nějak jo. Jak to jde? Dobrý? Jo, vypnout.